Všechny zdravím, tak teď už to začíná, když už to může dělat kdekdo tam na autobusák, tak jsem si říkal, že začnu natáčet videa a dodávat vám kvalitní auta. Já už se kolem toho pohybuju oficiálně 12 let, neoficiálně ale nějakých 15, 16, ale tady tohle co vidíte, tak mám, abych nezmrzl, protože jsme kde? Jsme na severu Švédsko a tady moc lidí nechce prodávat auta dál. Já už tady nějakou dobu mám rodinný mluvčí, nějaký dílery, takže teď zrovna vám ukážu krásnou A4. Je to B9, 2 litr TFSI 140 kW. Jede to jako hovado, ale je to parádní auto. A tady se můžeme podívat. Tady jsou takhle káry. Mraky a mraky, mají showroom a opravdu tady toho mají hodně. OK. Za chvilku vám natočím videa, jinak co tady můžete očekávat, hele, vždycky auta, který mám prověřený, vždycky je prověřu já a s tím, že se tady podíváme na krásný auta a celkově všechno kolem aut. Já taky sbírám auta, takže máme se společně na co dívat. Jo, tak se zatím mějte a ať se daří.